velkou radostí vám teď můžu představit nový program pro ženy, který jsme pro vás v Arkája připravili. A řeknu vám také proč. Mnoho žen k nám chodí do masážního prostoru na takzvané vaginální mapování, aby se lépe spojili se svým tělem, aby uzdravili případná zranění, ke kterým v průběhu života došlo na těle i na duši. No a zpravidla tím dalším krokem po sérii mapování bývá i to, aby žena prožila masáž, která není pouze o uzdravování, ale která je o takové oslavě jejího vlastního těla, která je o prožitku radosti a potěšení. A musím říct, že mnoho žen se nějakým způsobem zdráhá jít do toho dalšího kroku, zkrátka si užít, jít na tu masáž pro radost, pro dosycení sebe sama, kdy už to není jenom ta práce a odkládání bolestí, které se v životě nashromáždily, ale kdy je to, jak už jsem říkala, ta oslava života, oslava radosti. No a nejenom, že se ženy zdráhají jít na masáž, ale pokud by už chtěli, tak je tam občas takové váhání. A měla by tam masáž být od ženy, nebo by měla být od muže. A současně určité rozpaky, pokud by měla být od muže. Někdy i z toho důvodu, že právě ze strany mužů žena zažívala něco, co ji v životě bolelo. A to mohla být třeba i v uvozovkách jenom ztráta důvěry na základě nějakého bolestného soužití s mužem. A nebo stačí i to, že třeba otec nebyl dostatečným způsobem lásky plně přítomný v životě té ženy, když byla ještě dcerou, dívkou, děvčátkem. A zkrátka těch příležitostí, proč u ženy může být určitá nedůvěra k mužům a nebo vztek na muže, je celá řada. No a my víme, že takovým dalším krokem by bylo, aby ta žena mohla přepsat tu svoji bolavou zkušenost s mužem a aby mohla zažít muže, jeho přítomnost a jeho dotek novým způsobem, který je úplně jiný, než co znala do té doby, který je léčivý, který je podporující, který po ní nic nechce, nic nevyžaduje a není tam zkrátka nic, co by ta žena musela. A opravdu tohle pro mnoho žen není běžný zážitek, ať už proto, že ve svém životě potkávali muže, kteří po nich něco vyžadovali, a nebo proto, že se ty ženy sami domnívaly, že by něco měly dát, i když to třeba ani vyžadováno nebylo. Ale byl to ten vnitřní kód a návyk. A i proto je velmi přínosné takové zkušenosti přepsat zážitkem, který je jiný a kdy může vzniknout nová důvěra k mužům, a což je i takový předpoklad k tomu, abychom se jako ženy opravdu dokázali otevřít do vztahu s mužem. Ať už je to ve formě, že s někým začneme žít, ale někdy i když s mužem žijeme, tak můžeme být takové přizavřené a ten vztah tím také trpí. No a jeden z důvodů, který nás motivoval k vytvoření nového programu, o kterém vám teď vyprávím, je i to, že jsme chtěli, že nám usnadnit případné rozpaky z toho, anebo obavy z toho, teď jdu na masáž k muži. A chceme vás, anebo já vás chci za tým Arkája pozvat na masáž, která je prováděná párem, mužem a ženou. A tenhle kontext má mnoho velmi obohacujících a současně musím říct i léčivých elementů, kdy se jednak může vytvořit větší důvěra v kontextu té masáže muž a žena. A současně ta partnerská energie nebo ta situace těch rolí muže a ženy v roli maséra a masérky
může vytvořit velmi vyživující, láskyplný rámec, kdy ty doteky nebo ten zážitek někdy může připomenout a jak kdyby dosytil láskyplnou péči rodičů, kterou jsme neměli. A je to takový hluboký prožitek, který jde zkrátka do našeho těla, do každé buňky v našem těle, aby právě to tělo mohlo být vyživeno často i něčím, co jsme v průběhu našeho života nezažili. Tu bezpodmínečnou lásku nebo tu souhru v doteku ženy a muže, což je i takový obraz té souhry ženy a muže v partnerství. Je tam i ten obraz souhry ženy a muže jako matky a otce. A zkrátka, to jsou možnosti, které ta masáž nabízí. Každý prožitek je individuální a zatímco pro někoho tam může být třeba ta výživa tou jak kdyby láskyplnou rodičovskou energií, pro někoho jiného tam můžou být jiné momenty, jiný typ prožitku. Každopádně je to zkušenost, která je velmi sytící pro naše tělo a která podporuje i zdravý vztah k té ženě i muži v nás a k ženám a mužům i venku v tom světě ve formě dalších lidí. A to je základem našeho nového programu, který jsme nazvali Uzdrav svůj vztah k mužům. A je to pozvánka nejenom uzdravovat vztah k mužům, ale prožít si láskyplnou péči, láskyplnou energii muže a ženy páru. Ta masáž má mnoho, mnoho vrstev a každý, kdo na ní přijde, může získat tu výživu jedinečným způsobem, která je právě pro něj, respektive pro ní třeba. A součástí této tříhodinové masáže je i rozhovor, kde lze promluvit případně o záměrech, přáních a dalších souvislostech, které by pro tu masáž byly podstatné. A já věřím, že tahle zkušenost pro vás bude velmi obohacující, velmi vyživující a velmi posilující a přinese vám takovou nejenom radost, ale i určitou ukotvenost a jistotu a pocit bezpečí ve vašem životě. Bezpečí, že můžete žít naplno, bezpečí, že se můžete radovat a žít život plnými doušky a i, že můžete důvěřovat a také ve svém těle rozpoznat, co nebo i kdo je za těmi doteky, kterým důvěřovat mohu. Tak to je moje srdečná pozvánka pro vás a pokud je to něco, co vás zajímá, můžete zavolat k nám do Arkaya, arkaya.cz a případně se i doptat na podrobnosti, pokud byste měli další otázky. A navíc, teď máme tuto masáž za zaváděcí cenu. Tak využijte této příležitosti a přijďte na vlastní kůži prožít to, o čem mluvím.